Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dnešní videjko bude ještě takový dodatek k tomu videjku s Petnem, který vyšel před pár dnama. Bude se jednat o půlhodinový gameplay, čistě gameplay, záznam ze včerejšího streamu nebo část záznamu toho streamu. Bylo to opravdu nádherná session, bylo to přes 5000 average s desítkovým Petnem, takže doporučuji kouknout. Třeba tam můžete odkoukat i nějaký tipy, jak prostě farmy damage nebo něco takového. Doufám, že se vám bude videjko líbit, jdeme na to. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jo, jako tu vlaku. Pak mě to baví ta hranska. Je to tak dobrá videohra. S tak dobrými týmy. Budeš klikat? Ty jsi si chtěl zaklikat, viď? No jo, já to znám. Úplně max HP Veka setup. Hodně HPček na sfarvení Proxera, děkujeme. Ježiš. Vystřelil jsi. Píkne grill tam dole prostě. Dva, jedna, teď. Jak jsem zastavil ještě. Good gamer. Tak já se píknu pro tu ránu. Ještě mají tu veku někde. To by mohla ještě nějak trošku dát nějaký hápka. Co? On to úplně full HP, tak dobrý den. Bylo tady ještě s farmem boys něco? Naječkovaný frér. On dostane klip. No to ne. Sedm nula přes, čus. Ne, přes 7-0 přes counter bych tady měl nějak zavíst. Kdyby se někomu chtělo spočítat, kolik bylo za tenhle ten stream 7-0 přejezdu, tak to nemůžete napsat do chatu. Já tady udělám nějaký overlay. Kolik bylo dneska 7-0 přejezdu.
Ne, ne, já jsem klikl na špatný čtvereček, teď tam, teďka tam ten tým pojede, vole. Pomoc se mnou, kucí. Puls. Jedu na druhou stranu asi pro toho Conquerora prostě. Kouk je na bázi někde, že? Tanky tady moc krát, děkuji za 20, díky. Děkujem za dono. Nebude mít vložku. Kurva, to... Tam mělo být 550. Mělo to být 550 tam ta rána, omg. Omg, já jsem tak špatnej, prostě 550 dáte, nebo dáte takový ohromnej rozdíl v damage. 290 roll, děkujeme. Aaaa. Takový dodge tohle. Obancuje ten petn docela. Pojď ještě nějaký hápka, dělej, střílej, šutuj. To je pěkná hra. Tanky ještě jednou moc kadeďku za 20, díky. Dážím si podporit streamu. Pětřika. První jemko streamu. Děkujeme. Nepřemýšlel jsi k starou reklamě na TouchGear v angličtině. Jakmile budu mít vyřešený shipping do zahraničí, učitelský, tak... Tak tohle to budu řešit, no. Ale zatím jako expand do zahraničí neplánuju. A jako časem by to bylo určitě fajn. Odepsali jste podpory? Ne, mám tam 23 hodin a 14 hodin, dva nezodpovězené tikety. Děkujeme. A jo, VG se stará o svou komunitu, VG zajímá. Je jako komunita jejich her. Zcela jistě. Vyjdu asi. Říkáš na ty dva nový sedmičkový premiáky, nevím, o kterých mluvíš.
je to mega smutný, Šárky, víš co? Kekve. Kámo, cože, jak je tohle možný, ale... Halo. Procentně jsem nikoho nechtěl blokovat tady tu hru. Je! Yeah! Hello there. Vložka gamer. Jak byli připraven prostě, jak byli připravený na mě. On couvne přesně na milisekundu v ten moment, kdy já vystřelím. Nemá opravy. Dobrý. Já jsem se už lekl, že nestihnu přebít z toho heatu na to CR-ko. Maličko zvedám ten dnešní průměrový damage, no. Kapánek. Za NMS stovka ten nick. Mohadesek Hosseini. Hosseiu. Jdu na mid. Ahoj, Aishi. Přemýšlím, jestli se mi chce do toho 9 kvího petna. Myslím, že chce. Ale mě si chceš zahrát skvělej tank. Ale já jsem měl dneska strašně špatnou session s tím petnem, jsem měl furt třeba 2,5 tisíce damage. 7-0 bitvy, fakt každá druhá, třetí bitva byl 7-0 přest. Prosím? Mi dáno. Nebo? Pěkně, dobře klůles s tím TPčkem. Ne! Škoda, že si ho teď nerolnu, no, až se nabiju. Nerolnu, no, děkujeme. Může zabít ten standard? Může, ale on nabíjí.
Jako Lisko bude zajímavý, no. Lisko by mohla být fajn sedmička. Pojď se tam píknout, to je cripple. Jsem si hrozně myslel, že tam něco bude. Vindikátor UM a Predátor UM. To nejsou za prvý prémiový tanky. Za druhý to nejsou nový tanky. A za třetí takový lhovna by tě vůbec neměly zajímat. Ach jo. To wafla mě misnula, aha ty vole, tak to jak jsem lucky. Lucky bastard. To voně hečkne, mám takový pocit. Můžeme šestká tohle. To jako nechci to zakřiknout, co se daří s tím petnem, ne? Čus, checkbote, zdravíčko pane gamer! Zdravíčko pane gamer! Ty vole, jakože... Byly to jenom tři bitvy, jo? Ale... Tak? Tak to byly dokonce čtyři bitvy. 5100 average, 9000 venosů. Můžu mít takov, nevím, takovýhle sešny třeba pořád? Na žádost Blizzposta jsem hodil ještě do toho videa timestampy, ať se v tom lépe orientuje, Pogers. Pogers líbo. Jak to jde s S75? Hele, nehraju S75. Já vím, že jsou ty tanky podobný, ale není to S75, je to 5-10 je tohle. Já si to myslel, já... 5-8, ahoj. Devětce na dvě rány. Pojede dál ještě, sleduj. Teď se otočí. Škoda. Permatrik. Nemilé. Ty vole, jak to tam poslal, aha. Okej, okay, dobře. Gamer.
Koukal jsem na ten replay s Burákem, koukal. Byl to jeden z adeptů na videjko. Ale pak poslal Šárky tu svou 907 a Burák už byl v hashtag SSS, tak jsem si řekl, že už obměnit ta tanky trošku. Ale koukal a byla to moc hezká hra, jsi jako těžký gamer. Mě neměl klipnout. Já to nechci říkat, boys, ale... Ale... Dalších 5000. Já to myslel tak, kolik máš expu. A 170 tisíc, něco takovýho. Chybí maličko destovky. Dvohoši? Blahoši. Já možná přestanu hrát opět. Je. Já potřebuji poflexit. Ten X-pattern. Na tohle se hezky kouká. Na tohle se kam hezky kouká. Doufám, že se vám videjko a tady ta gameplay session líbila. Pokud jo, tak mi určitě do komentářů napište, jestli byste chtěli třeba nějakou další takovouhle session, kdyby se na streamu povedla opět nějaká opravdu hezká session s nějakým tankem. No a já vám děkuji za sledování, pokud jste dokoukali do konce a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.